Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme karty, které nám přišly, a to buď mě do mé osobní sbírky, nebo nám na prodej. A dneska tu mám zásilku od Lukáše Hajka, který má vlastně svůj e-shop sběratel karet, je to jeden z prvních prodejců na Absolutu, má tam opravdu širokou nabídku takových karet a pak na svém shopu nabízí boxy, balíčky, hokej i dalších sportů. A právě často dělá breaky, group breaky baseballu, amerického fotbalu a podobně. A já jsem se hodně účastnil. Účastnil jsem se několika baseballových group breaků a měl jsem to štěstí, že jsem vyhrál ve vánoční losovačce box Topps Big League Hobby, za což Lukášovi moc děkuji a mrkneme se, co se mi tam podařilo vytáhnout. Je to takový z těch levnějších produktů, něco jak možná MVPčka nebo OPčí. Takhle vypadají karty v Rainbow variantě. Základní jsou bílé, ty Rainbow byly v každém balíčku, tady Stanton, Franco, Kyle Tucker, dva nováčci tam byly, dokonce Jair Mancas, Cheese Home, ZLB, Matt Olson, Carlos Correa. Myslím, že tam byl někde Jeremy Peña, za kterou jsem hrál dost, nevím, jestli jsem si ho dal bokem, inzerty, City, Slickers, Morel, Freeman, Carroll, Robert, Machado, ty se mi líbí o trochu méně, Maskoti, White Sox a Birdie Marlins, Miami, ale pak se mi líbí tady tyhle ty Big League inzerty, O'Neill Cruz a hlavně tady Shohei Ohtani, ještě za Angels teda, tyhle parání Aaron Judge, Jackie Robinson, Gorman. Jo, tady mám Jeremy Peña, ze kterého jsem měl radost, můj oblíbený hráč, když Astros moc nemusím, tak tenhle borec mě zaujal. Tady další zajímavý insert, 8-biters, nebo 8-bit ballers, pardon. Vlastně mohli jste vidět, myslím, v Allure jsou tyhle ty pixelové inzerty dost ceněné, tady jsou častější, ale Supermana, Harper, Aaron Judge, Bregman, Trout a tady tyhle ty graffiti karty. Jo, se Judge, Acuna, vypadá super. Bo Jackson's Legend a jedna paralelka Blue Rainbow Foil, je teda bez limitu, ale je to Josh Jung, rookie. Na třetí baseman Texasu, který vlastně vyhrál teďka World Series. Takže to jsem měl v boxu, je tam možnost chytit nějaký nimi nebo podpis. Dostal jsem bonus ve formě balíčku, který mám v sérii, kterou mám moc rád. A to je jsou fotbalové karty. To jsou konkrétně Topps UEFA Champions League 2022 a myslím, že na jeden balíček se zadařilo Perišič, ruky Nico González, Campos, Paulo Dybala, další oblíbenec, Andy Robertson, Milan a největší hity, tady jsem to prohodil, Gerard Piqué, to je ta Starball foil, že tam ten balón Ligy mistrů, pěkná paralelka, ale hlavně tenhle Raheem Sterling a v limitované paralelce 72/99 ještě za Manchester City, ale i tak parádní karta, takže na jeden balíček super. A já jsem kupoval balíčky MVP 99/2000 hobby, které se už špatně schání, hlavně v té hobby variantě. A myslím, že se povedli náramně, byly malinko slepené, ale spíš fakt jako, že tím povrchem, že to nemá žádnou povrchovou vadu. A povedli se Superman, Beránek, Richter, Tvrdovský, Lehtinen, Leclerc, Neslund, Federov a v prvním balíčku bylo jedna ku dvěma tenhle ten Silver Script, Chris Rosbuda, ještě v době, kdy MVPčka vypadaly fakt luxusně ty karty za mě. Tady Bast, Berezin, Corey Sellers, Tommy Savo, Daniel Alfredson, Curtis Joseph, Samsonov, Ed Belfour,
Je vidět, jak máte tady insert MVP talent s Martinem Brodorem, super trefa. Myslím, že jedna na box, ty dnes si nějak 9 nebo 18. A poslední balíčku je taky supermena Barraso, Kelcik, Joe Thornton, Patrick Eriáš, Matthew Barnaby, Dominik Hašek na řadavce, Scott Niedermayer, Brandon Shanahan a tady tyhle ty kreslané inzerty, ty vlastně děti posílali kresby svých karet, je to inspirovaný, myslím, Collector's Choice 96.7, Mark Denis, zajímavá helma. Pro Colorado již tady taková zelená, vypadá to fajn. Draw your own card, winner. A pak ještě tady draft report. A Jeff Friesen pro San Jose, takže na tři balíčky MVPček. Spokojenost, jedno jsem si schoval do truhly, právě jsem chtěl zkusit, jestli to na to schování je, jestli jsou karty slepené nebo nejsou slepené. Tak, co tu máme dál, mrkneme ještě teda zpět na baseball a na breaky, jak se mi dařilo. Otvírám to tady před váma schválně, to sám nevím, co tam bylo, já jsem na nějakých vybrajících Angels, se mi podařilo jednou chytit a byla tam tato oversize parádní karta, one man show in the league on his own, record breakers, Shohei Ohtani, parádní kousek. A uvidíme, co se podařilo dál, nevím, co se bylo zaboxit tady Logan Ohupi, novej catcher, Angels, rookie. A tady tyhle karty bývají ve speciálním balíčku, myslím, jsou tady v téhle Trax variantě a v téhle základní tady další Shohei a Mike Trout, paráda. Shohei, Jared Walsh, tady super to udělali takový subset karty, kde tam je třeba více hráčů na té kartě. Joe Adell, zase Walsh, Ohtani, Ivan se to, Anthony Rendon, Velázquez, Reed Detmers, Tapena, David Fletcher už taky pryč z Angels, takže nevím, jestli na ně budu koukat teďka, nebo jestli spíš na Yankees se Sotem, Renchifo, Ohupi, Mikolas, jo a Cardinals jsem měl, Mikolas, Burleson, Korbár, Mikolas, Arenada, Burleson, Ruky, Newtbar, Donovan, Contreras, Dylan Carlson a tady tuhle kartu jsem hlavně chtěl, pokud možná v nějaké paralelní variantě, Jordan Walker, Rookie, čím jsem tady Nolan Arenado na World Baseball Classic insertu. Jo, a myslím, že jsem dostal teda losem Detroit, Sands, Clint Shop, Idler, Sands, Carpenter, Rookie, Bedu, Lorenzen, Davis, Mies, Spencer, Torkerson, týmovka, Baez, Heise, tady můj oblíbený seda David Fletcher, myslím, že šel do Phillies, což je super, Goldfoil a Michael Lorenzen, Rainbow Foil, podívejte, má, myslím, že znám tím, že má obrovskou ruku, takže tady tyhle dva inzerty a hlavně teda Trout, Ohtani a ten Jordan Walker, tam pokud by se podařila nějaká paralelka, by to bylo super. Tady máme artefakt, jsem měl break asi 3 boxů nebo 2 boxů artefakt, kde jsem koupil asi 5 týmů a tohle je výsledek Washington, Philku, Toronto, Edmonton, Rangers a napadla jediná jiná karta než řadovka. To se tak někdy povede a myslím, že tam byl Clear Cut Rookies Retro Davida Pastrňáka. No super karta, myslím, že má Mára, takže taká gratulace. A tady teda další baseballové breaky. Ty jsem měl teda Baltimore Orioles, Henderson zajímavé, Rookie, Richmond, Stovers a Yankees hlavně. Tady víte Carbra, tady víte Ortega. A Anthony Volpe Rookie, to byla další karta, po které jsem šel, Severino, Lemahieu, Higa Shoda, Pader, týmovka Yankees, taky parádní, Tony Rizzo, Stanton a Aaron Judge, Oswald Peralta a tady ten Kyle Higashioka,
na Rainbow Fall, All-Star American League, Mariano Rivera, taky super karta. Jo, a potom jsem měl Cardinals v NFL breaku, Kirk Williams, John Cibla, možnost na Kylera Murrayho, rookie kartu JJ Watt na Elite, Kyler Murray Playmakers, aspoň na insertu byl, Isabella a ještě tam půl Bay Buccaneers, Trajan, Cotton, Murphy, Bunting, Evans, Barber, Warren Sapp, Legenda, Tom White, Tom Brady, kvůli tomu jsem bral Tampu, Mike Evans, Devin White, Chris Goodwin, a byl Antonio Brown na Pink Prism a Ronald Jones druhý na Silver Prism, takže tam se to extra moc nepovedlo, ale s těmi jinky spadl tady tenhle podpis, Stars, Greg Wizard, jakýkoliv podpis, Stan Musial, tato rádoby memorabilie, to je nějaký kdyby badge, vypadává to z toho, a tady aspoň Winston do 99 za Tampu a podpis Deonte Thompsona do 50, asi žádné zvučné jméno. A poslední hromádka, co mám, tak je objednávka a karet na doplnění a doplnění řadovek, co mi chybí do sbírky, tak to projedem. Pronger, Ryan Smith, to hlavně Smith jsem chtěl doplnit právě, což blbě se to schání v tyhle starší karty v top stavu, takže od Lukáše jsem se nebál a vzal jsem ji, doplnil více. Stars, Private Secretail, Pavel Bure MVPčka, jedno je checklist, Heads Up, ty parádní atomiky, Adrenalin, Retail, to OPG Factory Set, mám Tops Factory Set, Bergeron, tady Bergeron, Heads Up Blue, do 240, Crown Royal, 2003, tyhle ty OPG a Tops, Pronger, Bure, tak to dokončíme tyhle ty MVP Factory Set 18-19, Eberle, Parejko, hlavně dvakrát McDavid, které jsem ještě neměl, McDavid na Parkhurst, Van Bouchard, Retro, UPG, pak tyhle UPG Chrome, Bure, Pronger a Ryan Smith, Chris Pronger na Performance Plus, insertu Seasons Best, tyhle ty, a to jsou myslím subsety nebo paralelky, teď přesně nevím, s OPG, parádní Bure, Pronger, bratři Burejovi, a insertu s OPG Fabulous Bure Brothers, zajímavý, že má tmavou helmu tady s tím světlým dresem, Own the Game, insert s OPG, a tyhle ty OPG 2000-2001, opět bratři Season Highlights, Chris Pronger a opět Pavel Bure, kterého jsem se trošku teďka víc zaměřil, je to pro mě strašná nostalgie, protože jsem ho sbíral v dětství, Chris Pronger, Pavel Bure, Ryan Smith a Chris Pronger na Zenit, na Parkhurst International, Emerald Ice, tyhle ty super, mé oblíbené už jste mohli vidět několikrát, Paramount, Pacific Paramount 98-99, myslím, že Silver Paralelku jsem vytáhl z balíčků, jsem otvíral ještě ty pondělní balíčky, nebo jak to bylo, od té doby tak to nějak začalo se vrátit k tomu Buremu, takže tady Emerald a Pronger, takže je úžasná pošta. A ještě bych zapomněl vlastně kromě toho boxu Big League a balíčku jsme prali ještě Upper Deck Series One Retail Box do 2019-20, kde má Young Guns Jack Hughes, Quinn Hughes, Adam Fox a Young Guns Canvas Kyle Makar. A Lukáš mě, myslím, za 2400 nebo 500, takže super cena.
A za to, že vlastně v tom retailu může být, nebo je 6 Young Guns, plus můžete chytnout ještě tu kanvasku, tak za tu šanci, vzhledem k tomu, kolik tam je to stálo, tak se podíváme, co se tam povedlo. Stál, Brandström, Kovalčuk a Korozby na portrétech, na kanvasce Chára, Josi, Šmoc a Young Guns kanvas byla docela slušná, a to Elvis Merzlikins. Tady už jsem viděl Devils, Center, Young Guns, bohužel Brandon Žňák, Joel Esperance, Scott Semurin, Mario Ferrero, Vladislav Gavrikov, opravdu nepovedli se jména, ale povedlo se aspoň tohle, z čeho jsem měl radost. A to je Young Guns checklist, ano, nemá to zdaleka takovou hodnotu, jak jednotlivý Young Guns, ale tady tohle zrovna a vlastně bratrů Jusu mi přijde fajn, takže to schováme. A myslím si, že za nějakou dobu může mít i tato karta svoji cenu. No, povedlo se v retailu i jersey a docela slušná. Prvním jersey kapitán Floridy Alexander Barkov. Takže za tu cenu, bohužel ještě je to z toho, z té doby, kdy v tom retailu kromě tady těchto karet skoro nic nebylo. Měl to, to opravdu plné řadovek. No, teď poslední dobu se to snaží vlastně s tím novým formátem měnit a myslím si, že k lepšímu, ale i tak za tu cenu vlastně Barkov, Merzlikins a aspoň ti Jusové, myslím si, že to bylo fajn, za tu šanci to stálo, no, vytáhnout tam vlastně nějakého z Jusu nebo Makara, a tak se ten několikanásobně zaplatí ten box, takže super. Ten maximální spokojenost, to byla úžasná pošta od Lukáše, kterému moc děkuji, byly tam ještě nějaké Pokémony. A vlastně Charizard Edition, které jsem si schoval, třeba natočím s dcerkou, nebo uvidíme, kam to dám, na to se taky těším. Každopádně sběratelská sportovní pošta úplně úžasná. A my si teď dáme naši soutěž. Soutěžíme o box a projekt Premier 21-22. A zhodnotě 6000 a proto, abyste ji získali, stačí být odběratel našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Já se budu těšit na vaše odpovědi a vylosujeme už brzy vítěze tohoto boxu. Tak to bylo ode mě vše a já se těším, až si přidám jednotlivé kusovky do sbírky, mám vlastně plánu dodělat a všechny své sbírky a jsou komplet na absolutu, protože poslední rok skoro dva jsem jenom nakupoval a hromadil karty a snažil se jich to co nejvíce čít v prodeji, takže dám si do pořádku sbírky, další rok se zaměříme víc na prezentaci sbírek a uvidíme i další sporty, jestli se vlastně s tím časem, který bude teďka navíc, podaří více rozjet. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.